Historie českého zločinu. Díl třetí. Prodavači snů. Případ podle policejního historika Miloše Vaněčka. Tak, pánové, vypadá to, že se ani Praha nevyhne kokainu, lidově řečeno koksu. Jeho prodej kvete nejen ve všech velkých městech, ale i na venkově. Restaurace, bary a noční zábavní podniky jsou vhodným prostředím. Paříž má svůj Montmartre, kde je hlavní středisko kokainistů, a Praha má podobné podniky, například Texas, Mimoza a Rokoko. Miloš Vaněček, policejní historik a publicista. Zneužívání návykových látek není jenom otázka 20. století. První zkušenosti i na území Rakouska a Uherska jsou i před rokem 1900. Nicméně větší vlna, kdy se v Československu začal objevovat kokain, přišla po první světové válce a mohlo to být i v souvislosti třeba s ruskými emigranty, kteří měli zkušenost se zneužíváním této látky. A tak se v roce 1924 v novinách začínají objevovat články, které varují, že se do Prahy dostavila další neřest, a to je šňupání kokainu a používání morfia. Stejně jak se zve na oběd, zvou se dnes ctitelé kokainu na partii koko. Tomuto bílému jedu propadají lidé vratké povahy, ženy lehkých mravů, studenti, umělci, herci. Takže, kolegové, naše oddělení je v pohotovosti. Paráčku, dej si taky. Hned bude svět lehčí, báječnější, barevnější. Žijeme jen jednou, ne? No, a protože jsem byl v tom podniku inkognito, s cílem zjistit, kdo tam ten kokain šíří, musel jsem se zžít s prostředím, že? Tak se to přece říká, ne? Tak, pěkně, prášek nahřbet ruky a... No? Život bude jako hezký sen. Tak vy jste si šňupnul plíšku. A byl jste si vědom rizika? Teď už jo, pane inspektore. Já vám byl najednou jako někdo jiný. Bylo mi tak lehko, chtělo se mi tančit. A byl jsem povídavý. No právě, plíšku. Ne, to ne. Ne, vím, co si myslíte, pane inspektore. Já si šňupnul jen malinko. Nikdo se nedozvěděl, že jsem policajt. Jen aby. No a kam jste dospěl? No, že mě bolí hlava jako střep, pane inspektore. Dobře vám tak. Takhle riskovat. Ale kam jste dospěl v tom svém pátrání? No, prosím, ty dámy... Si tam chodí pro malá psanička, jak jim říkají. To jsou složené papírky s trochou toho prášku a chodí si pro ně k baru. Barman je tam má v dóze, na který je napsáno cukr. Pakety slečny nabízejí hostům za pořádný příplatek. Jenomže to vám řeknou, až když si šňupnete. Nebojte se, policii to jako náklady účtovat nebudu. Alespoň že tak, plíšku. Zdá se, že to vaše kokainové dobrodružství mělo přece jen smysl. Kolikáčkové, připravte se. Dneska budeme mít noční. Tady Drašner, bezpečnostní oddělení. Na večer žádám posily do podniku Olympie do Pštrosovky. Jo, tak na 10. No, alespoň 6 mužů. Cože? No, tak tedy 3. No, dostaví se k nám na oddělení. Vyrazíme společně. Většina vyšetřovaných uvedla, že ke šňupání kokainu byla svedena v nočních místnostech, z nichž jmenovány, vedle nám již uvedených, i noční kavárny Texas na Jungmanově náměstí, Olympia ve Pštrosově ulici a slovácká bůda v Holešovicích. Největší dosud zabavené množství kokainu bylo dosaženo na Vinohradech ve váze 7 gramů.
Uvedené výsledky zdály by se snad nepatrné, ale nesmí se zapomenout, že bezpečnostní oddělení, které nyní bylo pověřeno pátrání po kokainismu, není dostatečně vybaveno a proto jsou dosavadní výsledky vyšetřování velmi dobré. Vzhledem k tomu, že to bylo možná na okraji zájmu do určité doby, tak i vládní rada Josef Vaňásek, který jako šéf 4. bezpečnostního oddělení měl pod sebou tu ústřednu pro potírání nelegálního obchodu s omamnými prostředky, tak si stěžoval na to, že jednak má málo finančních prostředků a samozřejmě je i málo personálně obsazená tato problematika. Policie, která se zabývala řešením tohoto problému, zpočátku neměla nějaký specializovaný útvar. Teprve v pozdější době je uváděna takzvaná Bílá brigáda, kdy vzhledem k tomu, že docházelo přece jenom k většímu nárůstu, k distribuci větších objemů těch omamných látek, tak byli vybraní jedinci. Ukazuje se mezi nimi vrchní policejní komisař Moravec, je tam inspektor Liška, kteří už byli zaměřeni na tuto problematiku. Jinak ta práce spočívala v tom, že sbírali informace a na základě poznatku potom prováděli razie v nočních podnicích a snažili se kokain, který se tam distribuoval, zabavit, podrobit ho zkoumání a vlastně předávat to finančním úřadům k postihu. První větší případy kokainového moru pronikly do veřejnosti již v prosinci loňského roku, kdy jsme přistihli v jedné z nočních kaváren mladičkého farmaceuta, který kokain dodával šňupákům. Ale letošní rok 1924 se zapíše do historie jako velký nástup kokainové epidemie, která v plné síle dospěla do středu Evropy. Vyšetřovány jsou hlavně prostitutky, číšníci, ale i studenti. Většina z nich se doznala, že zvyk převzala hlavně od cizinců z Německa a Francie, od vídeňských prostitutek a od ruských studentů. Jedno z děvčat z nočního podniku tenkrát dokonce prohlásilo: každý lepší člověk dnes šňupe kokain. Je to jako si koupit pěkný sen. Ladislav Drašner byl velice známý policista, nejenom v pražském podsvětí. Policejní kariéru zahájil v roce 1900. Byl šéfem takzvaného mravnostního oddělení, to znamená, že měl na starosti prostitutky a přes prostitutky, v jejichž prostředí se vlastně ten kokain objevoval nejčastěji, se dostal i k zajímavým případům, z nichž jeden byl případ Latiňák. Plíšku, informujte kolegy o zahájené akci Latiňák. Tak pánové, dostali jsme anonymní udání, že nějaký František Latiňák, bývalý majitel uzenářského závodu, obchoduje s kokainem. A protože byl už několikrát usvědčen z podloudnictví, sledujeme ho. Zjistili jsme, že pravidelně dochází do bytu řezníka Františka Kratochvíla na Vinohradech. Tam jsme udělali domovní prohlídku a při ní našli v nočním stolku obálku s gramem kokainu. Pane inspektore, to jsem koupila v kavárně za 20 korun. Občas si šňupnu, no. Pro zlepšení nálady, ale už jsem úplně zapomněla, že to tu mám. A Latiňáka znáte? Františka Latiňáka. No, to by... tak trochu. Je to rodinný přítel. Podívejte, inspektore, tohle prkno tady u kamen je divný. Nedosedá nějak. A hleme se, ona je vyndavací. Šikovná skrýš. Šmatěte tam, kolego. A vydá balíčky. 9, 10, 11 a na všech písmeno C, že by co cajn, čili kokain, Kratochvílová. On si to tu schoval Latiňák. Ani nevím, co tam je. A ještě něco je pod tím. Počkej, vercajt? Vercajt nějakej. Hasák, nůž, probíječe. No, to je jak k vyloupení ohnivzdorný poklad.
Trochu divný zařízení domácnosti, kratochvílová, ne? A ještě něco tu je. Nějaký... prkýnka. Natřený emailem. Na konci kousek plechu. K čemu tedy tohle je, kratochvílová? Máte k tomu co říct? Já... Víte, ty balíčky mi tu nechala latiňák jako zástavu. Má to být kokain. Já mu totiž půjčila 7 000 korun. Prej to má cenu dvakrát vyšší. V každém případě zítra ráno se s manželem zastavíte u nás na policii. My vám ty poklady do skrejše vrátíme. Jen si odsypeme vzorek z toho jednoho balíčku na rozbor. A vy nebudete nikomu nic říkat. Jasný? A hlavně ne latiňákovi. Tedy pokud z toho chcete vidět co nejlíp. Spolehněte se, pane inspektor. Plíšku, tenhle barák mi nespustíte z očí, než sem pošlu další kolegy. Kdyby se tu objevil latiňák, fotku znáte od nás z pátracího, tak ho sledujte. Spolehněte se, pane inspektore. Případ latiňák, byl to vlastně první větší případ podvodu s omamnými látkami z roku 1924, kdy latiňák připravil 12 pytlíčků se sodou bikarbonou, do jednoho dal malou vrstvičku kokainu a když to nabízel majitelce řeznictví paní Kratochvílové, tak ta si lízla, jazyky klasicky zdřevěnil, takže pro ten první takzvaný test to mohlo stačit. Nicméně vyinkasoval zálohu 7 000 korun a při domovní prohlídce, když byly tyto balíčky nalezeny a byla provedena expertiza, tak se ukázalo, že nemají hodnotu samozřejmě 7 000, ale hodnota té zajištěné sody byla kolem 100 korun v té době. Sledoval jsem Františka Latiňáka, který s menším kufrem odešel z bytu řezníka Kratochvíla na Wilsonovo nádraží. Tam nechal zavazadlo v úschovně a zakoupil si jízdenku na zítřejší rychlík Praha-Paříž. Odjezd přesně v poledne. Skvělá práce, pane kolego. Tak si uděláme výlet a pojedeme vláčkem. Už je tady. Jde si pro kufr. Takže podle dohody, pane inspektore, já ho sleduju a vy jdete napřed na peron k rychlíku. Je ve vedlejším kupé. Jsou tam 2 volná místa. Půjdete si tam sednout, já zůstanu v uličce. Musíme ho proklepnout do hranic, dál už nemáme lístky. Ten kufřík nepustí z ruky, má ho pořád na kolenou. I když šel teď na záchod, nesl si ho sebou. Haló! Až se bude vracet, zastoupíme mu cestu a vtáhneme ho vedle do prázdného kupé. Haló, pane! To nemůžete takhle dlouho blokovat toaletu. Já nevím, třeba mu je zlé. Račte prominout, dámy a pánové. To byla doba takový to... Nevolnost, to, nevolnost. Sobče. Dal jsem si na peroně párek nevalné chuti. Tak, latiňáku, jménem zákona, ukažte nám, co máte v tom kufříku. No, dovolte. Klidně si ho prohlídněte, ale budu si stěžovat, že obtěžujete pokojné občany i na cestách. Obsah kufříku, pane inspektore. Jedny ponožky, šle, košile, spodky, holení, šroubová. A zase ty divný prkínka s železným plíškem na straně. Stejný, jako byly ty v bytě řezníka Kratochvíla. Jsou 3. A to je všechno. K čemu jsou ty prkínka? To je na sušení ovčích střívek. Takovej můj vynález. Vozím to na kšeft. Jde to docela na odbyt. No. A jak to funguje? Tady ten plíšek... Na ten se přidělá takovej nástavec, přetáhne se přes střívko, pověsí se to někam na trám a dobře to pak vysychá. Aha, latiňáku,
Podle tvaru těhle prkínek by ty vaše ovce museli mít třeba třikrát tak větší, než mají. A mimochodem, aby se střívka usušila, musí větrat, ne se navlíkat na prkínko. To je pitomost. No a co? Je to na ukázku. Francouzi mají náhodou pořádný ovce. A i kdyby, co je vám do toho, co pak je trestný vozit vlakem prkínka? No, máte pravdu. To není. Nejde mi to do hlavy. V tom musí být nějaká finta. Přece nějaký latiňák z Prahy nepojede do Paříže s třema obyčejnýma prkínkama. Latiňák jako takový byla to osoba známá. První případ, při kterém byl zadržen, byl z roku 1912. Tehdy požádal povozníka Kropáčka, aby mu dovezl náklad brambor z Prahy do Libně, ale když povozník ty pytle s bramborama skládal, tak si všimnul, že v jednom pytli je bednička, podíval se do ní a zjistil, že v bedničce je cukerin. Vzhledem k tomu, že se jednalo o podlouvnictví, o pašování cukerinu, tak celou věc oznámil na policii a policie si potom počkala, když si latiňák přišel pro ten pytel s bramborama, ve kterém byl ten cukerin. Byl odsouzen, trest odnětí svobody vykonával ve věznici a Vinohradech, kde v roce 1913 během noci přepiloval mříž, podařilo se mu z věznice utéct a podle dobových zpráv na něj čekalo před věznicí auto, odjel do Švýcarska, ze Švýcarska se dostal do Holandska, kde přežil první světovou válku, vrátil se po první světové válce zpátky do Československa a my víme teda, že v roce 1924 se dopustil podvodu s kokainem. Policie objevila sklad kokainu. Vražský večerník. Jedno vydání, prosím. Ano, madám, jistě. Prosím. Kupte si večerník. Válka proti Bílému moru. Budou mít kokainisté modré nosy. Doktor Keller chce barvit kokain na modro. Půl kila kokainu jsme sice objevili v tajném skladu, ale pořád nevíme, odkud a jak se tam dostal. A obávám se, že čím víc se o tom píše, tím víc se o kokain lidi zajímají. A mlčí jako hrob? Je to jak bílá mafie. Většina vyšetřovaných uvedla, že ke šňupání kokainu byla svedena v noční kavárně Texas na Jungmanově náměstí, v Olympii ve Pštrosově ulici a ve Slovácké Budě v Holešovicích. Bez koksu už to nejde. A potřebuju pořád víc. Teď už jednu lahvičku na noc. Kokain dělá z lidí trosky. Pár obětí tohoto bílého prášku už je na psychiatrických klinikách. A obchodníci s tímhle svinstvem si mastí kapsy. Nejde mi z hlavy ten latiňák, plíšku. Známe ho přece a víme, že dělá vždycky obchody a podvody ve velkým. Takový ranař nejezdí do Francie jen se třema prkínkama. No jo. No tak víme, že do Paříže stejným rychlíkem jezdí každou první středu v měsíci a vrací se vždycky v pátek večer. My si na ně teď počkáme tenhle pátek na nádraží v Plzni a uvidíme, jestli se mu povedlo ty prkínka úspěšně prodat pěstitelům francouzských obřích ovcí. Uniformu tentokrát necháte doma. Pojedeme v civilu. Musíme dát větší pozor. Latiňák už nás oba zná. Je dobře, že už je skoro tma. Dejte si ten klobouk trochu víc do čela. Vlak je skoro prázdnej, pane inspektore. Náš muž je ve třetím vagónu první kupé. Sedí tam sám a kufřík má položený vedle sebe. Pozor! Nesmí si nás všimnout. Nastěhujeme se zase hned vedle. Ale nejdřív si musím odskočit. Pane kolego,
Na něco jsem přišel. Jděte na toaletu. Prosím, ale já nemusím. Říkám, jděte na toaletu. Tak. A podívejte se nahoru. Koukám. No, a co vidíte? Co bych viděl? Strop vidím z takových prký... No. Je. No, to je to prkínko. Zkusíme to tady na straně uvolnit. Tak. Pozor. Přidržujte mi to tady na straně. Máte? Jo, držím ho. Helejte, na vlas stejný jako ty, co vozí latiňák v kufru. I natřený je stejně. A za ním je volný prostor. Šikovná skrýš. Páni, stačilo je přidělat na ty pravý a přes hranice a kontroly byl latiňák čistý. Tak onem. Dejte to tam zpátky. Jo. Tak. A rychle. Už to půjde. Už budeme v peroně. Jo. Já jdu zatím do kupe. Jo. Tak co je? Proboha, otevřete ty dveře. Proboha. No jo, už to bude. Sakra, aby mě nepoznal. Tak pro jistotu uvolnit žárovku. Tak. Krista pána, kolik vás tam ještě je? Takovou domu blokovat záchod, no, to je dost. Pokud já vím, tak sice prkínka skončila v muzeu, ale já jsem nenašel teda, že by byl chycený za to, že v tom kokain byl a že ho chytili za ruku. Kupujte večerník. Úspěch pražské policie. Kokainový podvodník latiňák u soudu. Záhada tajemných prkínek. Kupujte večerník. Já tady mám originál rozsudku. Latiňák jest vinen, že koncem července lstivým předstíráním, že v baličkách je kokain, čím spáchal čin podvodu a odsuzuje se k trestu žaláře na 8 měsíců. A naproti se zprošťuje obžaloby, že v červenci a v srpnu 24 obchodoval s kokainem, ale já si nemyslím, že by na základě těch možností, které poskytovaly tehdejší zákony, tam byla nějaká možnost nějaký vysoký trestní sazby. Tam byla pokuta 50 korun, když nezaplatí 10 dní odnětí svobody a podobně. Národní listy z 8. srpna 1924 píšou tady. Latiňák si vyrobil prkna, o nichž tvrdil, že jsou určena na sušení ovčích střívek. Nedovedl však tento svůj vynález představiti. Za to bylo zjištěno, že se prkna hodí do francouzských rychlovlakových vozů, kde byla přiložena a vznikla zvláštní nová stěna, za kterou bylo možno velké množství věcí přes hranice podloudně dopraviti. Mizerná práce. Za prkínka a pašování kokainu odsouzen nebyl. On nás asi ten mizera ve vlaku poznal a kokain mohl klidně vyhodit z okna. Takže se vlastně... nic neprokázalo. A představte si, co řekl, když se ho zeptali, jestli přijímá trest. Slavnej soude, já bych trest přijal. Ale prosil bych, jestli bych mohl na krátký čas ven na zdravý povětří. Mám totiž rozdělaných tolik kšeftů a kdybych ven nemohl, tak přijdu o tisíce. No a když se ho zeptali, co je to za kšefty a jestli o nich ví finanční ředitelství, tak prohlásí. No, tak dobře. Já teda trest přijímám.